já vás všechny moc zdravím u mého prvního kecacího videa z Malty. Tentokrát to tady bude, jak jste si už mohli přečíst dole z titulku Q&A. Na Instagramu jsem se vás tady ptala, zda vás něco zajímá, že vám na to moc ráda odpovím, takže se asi vrhneme rovnou na to. První otázku mám tady od Klárky Stanovské. Ta se ptá, co vše si platím na Instagramu. Což si platím na Erasmus sama? Na Erasmus si tady sama platím většinu věcí, protože my jsme dostávali teda nějaký příspěvek od Evropské unie. Ten příspěvek se liší podle toho, do jaké země cestujete. Liší se to tady, buď dostáváte 300, 400 nebo 500 euro. Je to většinou podle náročnosti toho státu daného, jaké jsou tam prostě životní podmínky a podobně. Na Maltu jsme teda dostávali 300 euro a těch 300 euro mi nestačí ani na ubytování. Ubytování mám teda za 320 a zbytek si teda musím platit sama, to znamená veškerý volný čas a jídlo. A dopravu sem vlastně a dopravu po městě. Takže poměrně vlastně to jsou docela vysoké částky, protože je tady většina věcí jako dražší než je u nás. A další otázka mám tady od M. Martinky. Ahoj Anetka, jak bych se chtěla opýtat, jak používáš vlasovou a platíš kosmetiku a jak používáš farbu na vlasy, jsou velmi pěkné, drž se na Malty. Tak to děkuju. Jinak co se týče kosmetiky, já nejsem moc člověk na kosmetiku, já mám spíš uchylku na oblečení. Co se týče teda kosmetiky, tak tady byl takový problém, že když jsem měla na Maltu, tak jsem se musela vejít do limitu váhového. Takže jsem se snažila vyndat věci, které jsem říkala, že nebudu potřebovat, anebo se dají na Maltě v pohodě koupit. Takže já jsem si v podstatě brala jenom jakoby dekorativní kosmetiku a kosmetiku jako tělovou a pletivou jsem prostě nechala doma. Takže můj první den na Maltě vypadal, takže se snažila sehnat zubní pastu, sprchový gel, šampon, kondicionér. Povedlo se mi teda sehnat sprchový gel a zubní pastu, protože za boha tady prostě nemůžu na Maltě najít žádnou drogerii. Takže jsem si musela zbytek věcí kupovat v Lidlu nebo v nějakém supermarketu. Takže co se týče teď mé nynější vlasové kosmetiky, tak je to šampon od Pantene. A kondicionér jsem si myslela, že jsem si koupila a koupila jsem si nechtně druhý šampon v Lidlu. To jste asi uvidíte, ještě ve vlogu. Jinak co se týče nějaké tělové kosmetiky, tak já jsem si vlastně ve Vídni na letišti koupila tady tělové mléko od Victoria's Secret, je to Midnight Exotics. Ta vůně je naprosto nádherná, já jsem se do toho úplně zamilovala, já jsem na tom letišti neměla moc času, takže spíš jsem tak jako šla, co mi hezky vonilo, to jsem prostě vzala. A až tady na bytě, když jsem se s tím namazala, já jsem byla naprosto nadšená, že jsem si tady vybrala tady tuhle vůni, nebo tady tohle tělové mléko. Mělo by to být s nějakými, jestli dobře tomu rozumím, lesními plody nebo s nějakým bobulovitým ovocem. A ta vůně, mě prostě voní celé pyžamo, celá postel z toho, že já se taky namažu večer. Takže tady tahle je úplně úžasná. A co jsem si teda ještě sebou přibalila, je tady tenhle krém na ruce od Uriáš. Ten taky ještě používám a ještě tady mám nějaký obyčejný opalovací krém. Jinak co se týče mé barvy na vlasy, jsem se jakoby dřív barvila, dala jsem si na kadeřnice vždycky Melír, takže vůbec nevím, jakou značku používala ta kadeřnice, ale naposledy jsem byla někdy v červenci asi nebo v srpnu a od té doby to nechávám vlastně růst tak nějak přírodně, tohle je vlastně moje přírodní barva, to co je jakoby nahoře, takže mi to tvoří takové jakoby přírodní ombré, dalo by se říct. A já jsem ten typ člověka, nebo moje vlasy jsou takové, které prostě na sluníčku vylezou, takže když přijdu z Malty, tak si myslím, že budu jako úplně blondýna. Takže teď jsem se nechtěla ani před Maltou barvit, protože mi to tady prostě, mě to, jak se říká, vyžere sluníčko. Takže asi tak. Další otázka. Tereza Věstě se mě ptá, ahoj, mě zajímá, s jakou úrovní angličtiny jsi na Maltu jela. Tak, co se týče úrovně angličtiny, já bych řekla, že to byla nějaká B2 asi. Úroveň angličtiny moje je taková, že se dorozumím, rozumím lidem hlavně, co říkají a to mám hodně naposlouchané z videí na YouTube, které mi v tomhle hodně pomohly, si myslím. A i když ta sluní za sobou je trošku asi jiná na to YouTube než normálně ve škole, ale rozumím lidem i jakoby tak, když mají trošku jiný akcent, tak jim prostě rozumím, co říkají. Takže to moje úroveň je B2 a jakoby hodně rozumím a s mluvením občas jako je nějaký problém, ale myslím si, že všichni mi prostě rozumí a hlavně se dokážu dorozumět s lidma a myslím si, že po Maltě to bude ještě lepší. Další otázka. Mám tady od svého kamaráda z Tokio.
Ten si ze mě udělal srandu, protože my máme na naší konverzaci kamarádské z domova, máme tam jakoby přezdívky, jak se teď dá dát na Facebooku v té konverzaci každou přezdívka. Takže my jsme si tam dali přezdívky a Kuba, který mi to na komentář napsal, tam má jednu přezdívku a můj přítel tam má druhou přezdívku. A on se mě ptá, jestli mám radši Segedy nebo Kobly. Takže to jsou vlastně jejich přezdívky. Jako promiň Kubo, ale prostě vede Koblih, no. Další tady mám od D. Tvrdilkové. Jaké byly podmínky pro přijetí na Erasmus? Já ještě dělám určitě zvlášť do Erasmu, jinak co se týče podmínek, to je těžké říct, protože každá škola to má úplně jinak. Naše podmínky byly napsat motivační dopis v angličtině, poslat životopis a to bylo v podstatě všechno. Slyšela jsem, že některé školy dělají ještě výběrové řízení a ústní pohovory, ale u nás prostě nic takového nebylo, takže těžko říct, u nás to bylo takto. Další tady mám od Anny Lacuskové. Jak dlouho potrvá můj pobyt na Maltě, jak bylo těžké se na Erasmus dostat. Jinak mi drží teda palce a pevné nervy, že to musí být těžké být tak daleko od domova. Můj pobyt na Maltě potrvá tedy 5 měsíců, s tím, že pokud si ho zkrátím, tak musím vrátit nějakou část peněz, co mi bylo dáno z Evropské unie. A jinak, jak bylo těžké se dostat, jak jsem říkala, záleží na škole, pro mě to bylo celkem jednoduché se sem dostat. A já Sucu se mě ptá, jak vypadá můj běžný den na Maltě. Vzhledem k tomu, že jsem tady teprve 6. dnem, tak ještě nemám nějak zajetý nějaký stereotyp nebo nějaké jakoby pevně dané, každý den prostě vypadá jiné, ale většinou stanu tak kolem 8:30, podle toho, jak se mi chce. Pokud je nějaký volný den, tak většinou podnikneme něco se spolužákama nebo s dětskama ze školy, co tady jsou taky na Erasmu. Jinak teď jsem měla už nasa sebou, mám 2 dny školy, takže podle toho, kdy mám školu, tak jdu do školy, nasnídám se do školy, potom přijdu, koukám na nějaké videa do YouTube. Každý den se teda volám buď s rodinou, nebo s přítelem, nebo s kamarády na Skypeu. A jinak hodně chodím po okolí, objevuju okolí, snažím se najít různé obchody, které jsou buď většinou zavřené, anebo prostě vůbec nějak nefungují v daný den, a nebo tady vůbec neexistují, že? No a jinak hodně vařím, vařím si různé jídla, většinou zeleniny, protože tady je třeba maso hodně drahé. A nebo stříhám videa, což mi zabírá taky hodně času, protože takový sestříhání takového vlogu zabere tak 2 až 3 hodiny. Ale jak říkám, ještě nějaký daný stereotyp nebo nějaký program dne, co by se tak třeba opakoval, nelze říct, takže můj běžný den na Maltě vypadá pokaždé jinak. Terisek Horáků se mě ptá, jaká je moje nejoblíbenější značka kosmetiky. Jak říkám, já na tu kosmetiku zase tak nejsem, jediné, co na čem ujíždím, tak jsou rtěnky a linky. Co se týče rtěnek, tak moje nejoblíbenější značka je asi Maybelline, a co se týče linek, tak asi L'Oreal. Ale jinak celkově ještě make-upy mám taky od L'Oreal ráda, no a mě většinou vede ten Maybelline asi. Tereza Munkolíková se mě ptá, jaké youtuberky i blogerky máš nejraději. Tak začnu si blogerkama, mám strašně ráda Mnerad, protože já jsem se s ní seznamovala vlastně na YouTube dní s holkama z Eka Popstar, takže její blog taky sleduju a ta sleduje zase moje videa, takže jej tímhle moc zdravím. Jinak z blogerek mám teda ještě hodně ráda Kissbook od Me. Ten je moc pěkný a co se týče youtuberek, to je prostě nepřeberné množství, já toho sleduju strašně hodně, to je strašně moje uchylka. Hodně sleduju teda zahraniční, z českých klasika, Týnu Střešničková, Taka Povstál, Shopaholic Nichol, potom vlastně sleduju Petru Lovelyher, pak sleduju Vendulu Jirmanovou teď v poslední době. A co se týče teda zahraničních, tak já vám ty linky třeba dám i dolů, sleduju Patricia Bright, sleduju, hodně sleduju třeba ty rodiny, mě strašně baví se dívat na vlogy, které dělá Secony Jolie, potom mě baví sledovat ještě teď Nicky Perkins s manželem, kterým se teď narodila holčička, jo, takže opravdu já toho sleduju strašně moc a nic teď všechno nevybavím. Ale moje asi nejoblíbenější je Patricia Bright, což je teda černoška, která dělá nádherné nakupovací videa a nádherné make-upy.
A ještě Drůček Candy, to mám taky strašně ráda. Strašně zakecám, to bude dlouhý. Mám tady vlastně poslední otázku a to je od Dagmar Žuje. Anetko, přítele nemáš, že by odloučení bylo ještě těžší? Jsi ve spojení s blízkými přes Skype, proč pak nejela nějaká tvá kamarádka? A jaké jsou na Maltě drogerie a značky? Takže já vlastně přítele mám, takže to bylo pro mě opravdu těžké takhle odjet. Voláme se teda přes Skype denně, jinak s rodinou a s kamarády jsem taktéž ve spojení téměř denně. Já jsem moc ráda, že takové aplikace jako Skype nebo WhatsApp nebo něco podobného existují. Proč pak nejela nějaká moje kamarádka? Já co tak vím, tak jsem jedna z mála, co prostě někde chtěla vždycky odjet. Moje ještě jedna kamarádka, Katy, ta chce taky jet, ale vzhledem k tomu, že to je v prváku, tak tam ta možnost nebyla odjet, ta odpojede příští rok a ubože je taky o Maltě. A jinak tam hodně záleží, jako vy nemůžete si vybrat jako kdekoliv chcete jet. A kdyby nějaká kamarádka chtěla, tak by byla opravdu velká náhoda, kdyby navíce měla taky Maltu. Ale mě to nevadí, já se ráda seznamuju, i když prostě ty začátky jsou těžké a to se prostě musí překonat. Jaké jsou na Maltě drogery a značky? Jak jsem říkala, já prostě tady drogerku jsem ještě žádnou pořádně neviděla, jedinou, co jsem viděla, tak byla na škole nějaká úplně miniaturní a tam jsem s rovností viděla Rimmel a Essence, takže já si myslím, že ty značky budou dost obdobné a myslím si, že vás budu ještě trošku víc informovat o těch obchodech a co tady jsou v rámci vlogu, tak určitě vlogy sledujte. Tak jo, tohle by bylo z mého Q&A všechno, doufám, že se vám video líbilo a já se na vás zase budu těšit u dalšího videa.